měl různé testy a psal tomu taky komentáře. Ten den ráno přišel do školy a zatímco se všichni připravovali na první hodinu chemie, on položil tašku ve třídě a v tichosti odešel na toaletu. Tam otevřel okno a vyskočil. Dnes před 8 hodinou raní vypadl 12letý chlapec ze 4. patra budovy v Netolicích. Příčina tohoto pádu není dosud známá. Jsou to ještě děti, hraví či střeštění uprostřed puberty. Řeší nešťastné první lásky, svůj vzhled, výstupy s rodiči nebo třeba otravný test z matiky. Teenageři i jejichž problémy jsou pro dospěláky často úsměvné, někdy hodnocené se slovy "tvoje starosti bych tedy chtěl být". Jenže i takové a podobné starosti doženou ročně k sebevraždě na 50 dětí a mladých do 20 let a na jednu dokonanou sebevraždu připadá až 100 pokusů o ní. Alarmující. My jsme se domnívali, že depresivní poruchy nebo sebevražedné poruchy mohou být až v podstatě od 12-13 let. Není tomu tak. Objevují se sebevražedné pokusy i u mladších dětí. Těch důvodů je celá řada. Může to být nápodoba, může to být stresová situace, může to být nějaký problém, který má manipulativní charakter a pak se vlastně ta sebevražedná aktivita prohloubí a ohrozí nějak to dítě nebo toho adolescenta. Může to být samozřejmě rozvodová situace, reakce na nějakou zemní událost, třeba špatné vysvědčení a podobně. Mohou být jen zamlklejší, věčně vysedávající u internetu. Co už to nebaví, viď?